Dobrý den, vítám vás u další recenze, po nějaké době opět ze světa Formule 1. Na dnešní kousek jsem čekal více jak rok, měl jsem ho objednaný hned, jak avizovali jeho vydání, teď konečně bylo naskladněno, podle úvodního screenu fotografie samozřejmě víte, že se bude jednat o Williams FV16, s kterým jezdil brazilský jezdec Ayrton Senna da Silva. Artbox, klasicky, jak je u GP replika zvykem, černý, se stříbrným logem na horním části artboxu a na bocích, vlevo vpravo. Asi tady není už co dál říkat, takže to rozbalíme. Vytáhli jsme si to z ochranného vnějšího krytu, který, jak vidíte, je tam takhle nasunutý. Pod ním je samozřejmě víko samotného artboxu. Po odklopení víka můžeme už konečně vidět, jak vidíte, obsah. Vevnitř je samozřejmě tak, jako v poslední době GP replika zdává, kartička, která obsahuje certifikát autenticity. A taktéž v poslední době u každého balení dávají tady tu antistatickou roušku, s kterou se dá utírat prach, leštit sklo. No a samozřejmě vůz samotný, model Williams FV16 z roku 1994. No a jelikož vůz obsahuje reklamy na nedovolené tabákové výrobky, tak si to bohužel budete muset ty dekály, které jsou tady přiloženy, i s podrobným návodem aplikovat sami. Tady jenom v krátkosti umístění dekálů na dnešním modelu. Dekály samotné. A již zmíněný certifikát, který je přiložen k modelu taktéž. No, opět to střihneme a dáme si to na točnu, vytáhneme si to z krytu tady z toho plexiskla, aby jsme si to mohli líp prohlídnout. Já ze začátku tam dám ten vůz tak, jak je. Potom v průběhu té recenze proběhne aplikace těch dekálů, abyste viděli vozidlo v celé své kráse. Takže uděláme opět střih. V rychlosti se jenom podíváme teď, když to mám vytáhnuté z artboxu, jak to vypadá, když to vyjmete, jak je všechno pěkně kryté a ochráněné před poškozením, ať už tady těmi páskami, vlastně celým krytem plexisklovým, který je na podložce, jako vždy, která je obšitá kůží. Vzadu vidíte, že navíc ještě vůz zafixován molitanem, všechno je to ještě chycené další páskou, takže zde můžete vidět, že naštěstí i u mého modelu se nic nestalo a já jsem rád, že dorazil v pořádku. Takže odstrojíme i tohle. Máme to teda zbavené všech ochranných prvků. Vyloupneme to ještě z posledního plexisklového krytu. A dnešního hlavního hrdinu a krasavce, kterého recenzujeme, tady máme v plné kráse. Odstrojeného a vystaveného na odiv. V další části recenze to roztočíme, dáme blíž kameru, abyste si mohli všechno pěkně prohlídnout. Postupně tam přidáme ty dekály. Řekneme si něco o modelu, samozřejmě si něco řekneme i o voze samotném, který byl předlohou tohoto modelu. A nesmíme zapomenout i na jezdce. Na konci potom ještě fotogalerie, nějaké zhodnocení a uvidíme, jak model dneska obstojí. Takže to ještě naposledy střihneme. Tak, model jsme si roztočili a zatímco si ho budeme prohlížet, opět si řekneme nějaké základní informace k reálné předloze tohoto dnešního modelu.
Monopost Williams FV16 byl navržen s ohledem na zpřísnění technických regulí. FIA totiž zakázala elektronickou asistenci, konkrétně ABS, kontrolu trakce a vysoce účinné aktivní zavěšení. Tyto prvky sice usnadňovaly pilotům ovládání, ale Mezinárodní automobilová federace si od zákazu slibovala vyrovnání startovního pole a větší konkurenceschopnost. Tento konkrétní monopost poháněl uprostřed za jezdcem podélně uložený vidlicový desetiválec Renault RS6 o objemu 3,5 litru. Motor dával oficiálně zveřejněných 801 koní při 14 300 otáčkách za minutu. Během sezóny se tento výkon zvedl na 842 koní. Celková délka FV16 byla 4200 mm a hmotnost 515 kg. Limit minimální hmotnosti tehdy ležel na 505 kg, FV16 měl tedy o 10 kg více. Na voze se objevila také loga Magneti Marelli a Senna přivedl také své osobní sponzory, italskou pražírnu kávy Segafredo Zanetti a potravinářskou společnost Divella. Oproti předchozímu modelu dostala 16 uší příď, nízkoprofilový kryt motoru, vyšší bočnice, pod odnímatelným krytem uzavřených hnacích řídel a modifikovanou spodní část zadního křídla ve tvaru bumerangu. Vývoj FV16 probíhal poněkud zmateně a zpozdil se. Změna regulí si vyžádala zásadní konstrukční změny a na počátku sezóny měla spoustu nedostatků. Neukázala se jako příliš spolehlivá, byla nestabilní a obtížně se ovládala. I když jí ovšem nechyběla rychlost. Senna měl k vozu během testování plno výhrad a ukázalo se, že Williams bez aktivní elektroniky je mnohem obtížněji zvládnutelný než McLaren, se kterým závodil v loňském roce. U tohoto modelu je opět také třeba připomenout, že tak jako vždy, když karoserie vozu má na svém povrchu sponzory, v jejich sortimentu jsou tabákové výrobky, musíme počítat s tím, že model je tak trochu ve stylu dodělej si sám a obsahuje příslušné dekály, které si musí sběratel na vůz umístit své pomoci. V tomto případě se jedná o nápisy firmy Rothmans v barevném provedení s bílo-modro-červeno-zlatými pruhy, jenž nahradili dlouholeté sponzory Camel, Canon a Sega v jejich žluto-modro-bílém provedení, jaké jsme mohli vídat na vozech Williams v minulých letech. Jak jste si jistě také všimli, absence těchto dekálů byla na mém modelu pouze na začátku a tyto další záběry jsou již po jejich aplikaci a v duchu plnohodnotného barevného zbarvení vozu, tak jak byl k vidění roku 1994 onoho osudného 1. května na okruhu v Imole. K modelu samotnému, když jej teď můžete vidět v jeho finální podobě, mohu jen říct, že se čekání na něj vyplatilo a lidem z GP Replicas se daří zachovávat standard, na jaký jsme u nich zvyklí. Krásná resinová kapota s bezchybným lakem, detaily vozu tak, jak je známe z reálné předlohy, jako třeba textura uhlíkových vláken, nýtování, prolisy kapoty, brzdy a nebo vnitřek kokpitu s jezdcem. Příjemným bonusem je v kůži provedený base vozu s popisným štítkem, kryty akrylovým krytem a plno jiných drobností, které činí z této firmy mého favorita při nákupu modelů ze světa Formule 1. Také jsem si všiml, že v poslední době se výrobce nespokojuje jen s celkovým počtem limitace a uvádí již u každého kusu konkrétní pořadové číslo v sérii. V mém případě je to, jak je vidět ze záběru, číslo 163 z celkového počtu 500 kusů. Jen musím politovat každého, kdo nemá zkušenosti s aplikací dekálů a nebo aspoň zručného bratra modeláře jako já, čímž mu tímto opět velice děkuji, neboť tentokrát jich bylo opravdu hodně, tuším něco kolem 24 kusů a některá místa, kde bylo potřeba je dostat, byla opravdu špatně přístupná. Navíc jsou zase jako vždy přesně na počet a pokud se nějaký při aplikaci poškodí, není možnost druhého pokusu. Když jsme si představili vůz, řekneme si ještě nějaké info i o jezdci samotném. Ayrton Senna da Silva byl brazilský automobilový závodník a pilot Formule 1. Titul mistra světa získal za svou kariéru celkem 3krát. A kdyby nezahynul ve svých pouhých 34 letech během tragické nehody v roce 1994 při Grand Prix San Marina,
Jistě by nezůstalo jen u těchto 3 titulů a svou sbírku vítězství by rozšířil. První závod absolvoval ve 13 letech a v roce 1977 se stal motokárovým mistrem Jižní Ameriky. Pak následoval titul v britské formuli Ford 1600, aby se nakonec natrvalo usídlil ve světě Formule 1, kde se poprvé představil v roce 1984 za volantem vozu Toleman. V průběhu 10 let své kariéry postupně vystřídal stáje Lotus, McLaren a Williams. A právě vůz Williams FV16, do kterého usedl v 1. května 1994 na velké ceně San Marina v Imole, se ukázal být jeho posledním a osudovým vozem. Senův monopost vybočil ve vlásence Tamburello trati a přímo narazil do nechráněné zdi. Brazilec v tu chvíli vedl a hodiny ukazovaly 14 hodin a 17 minut. Později telemetrie vozu ukázala, že z rychlosti 310 km za hodinu dokázal za méně než 2 sekundy zbrzdit na 218 km za hodinu. Zdravotnická pomoc v čele s doktorem Sidem Watkinsem byla na místě za méně než 2 minuty a zavlály rudé vlajky, závod byl zastaven. Nepatrný pohyb Senovy hlavy dával náznak naděje, jenže do přilby dostal ránu od utrženého pravého předního kola. Po prvotním ošetření bylo zřejmé, že je zle. Když jezdce nakládali do zdravotnického vrtulníku, zbyla po něm na vozovce krvavá stopa. Jeho smrt oznámila boloňská nemocnice Maggiore oficiálně v 18 hodin a 40 minut. Jako příčina nehody se neoficiálně uvádělo, že Senovi se údajně ohnul a zlomil prodloužený sloupek řízení, nikdy ale nebylo nic v tomto duchu zveřejněno a uvedeno jako oficiálně pravý důvod nehody. Tak, tímhle posledním historickým faktem, byť smutným, se asi pomalu dostáváme na konec. Co jsem chtěl říct, to jsem k tomuhle modelu řekl. Myslím si, že model od GP Replicas, aspoň z mého pohledu, na některých pár drobností, ve kterých bych možná měl výtku, jako třeba možná malý rozměr pilota, který by dle mého měl být o něco větší, připadá mi trošku subtilnější jako rozměrově, i když to bohatě vyvažuje pěkně udělané provedení helmy, barev, ať už kombinézy, pásů a všeho okolo. Model, který je podobný od Mini Champs a o kterém jsem uvažoval už před rokem. Nelíbilo se mi tam pár věcí, těch detailů tam chybělo daleko více, myslím si, že je to o nějaký ten level horší. Ať už to je textura uhlíkových vláken na některých místech spodní desky nebo na některých součástech vozu, který tam absentuje. Tady je to všechno v pořádku, třeba mezera mezi vrchním a spodním tady tím přítlačným křídlem, která by tam měla být. Mini Champs se na to úplně vykašlal, dokonce od této firmy i model ve velikosti 1:12. Tam tu mezeru nemá taky, pouze to nahradili dekálem ve formě úzkého černého proužku, který si tam sběratel má nalepit, aby to evokovalo, že tam nějaká mezera je. Za ty prachy, co za to chcou, mi to připadá jako otřesné. A to už ani nemluvím o tom, že Mini Champs nedává na rozdíl od GP Replicas pěknou základovou desku, potaženou kůží se štítkem, vše je kryté akrylovou vitrínou. Je tam plno věcí, kvůli kterým jsem počkal a myslím, že jsem udělal dobře a já osobně spokojený teda jsem. No, já vám teda děkuju, že jste vydrželi až do konce, tohle už je úplně konec. Kdo má zájem, může si počkat na konci na fotogalerii, která je vždycky na konci mé recenze nebo unboxingu. Tam budete moct si pěkně prohlídnout detaily toho auta ze všech stran i zblízka. Takže já vám děkuji, já se loučím a někdy u nějaké další recenze se budu těšit. Ahoj. Give me everything I need.
You're simply